chacun sa loi. À chacun ses mots, ses défauts, à chacun ses choix. Nic platno. Chceš-li poznat kraj, musíš vystoupit z vlaku a ubírat se pěšourem, po kole, autem, autobusem, lodí nebo koloběžkou, cestami, kterými se po staletí ubíral život. Říká se, že tady stačí sednout na kolo a ono to jede samo. Tak hladká a rovná je ta země. Lidé svačí na kole a vozí na kole své děti a své psy a milenci šlapou na bicyklech, držíce se za ruce luzné budoucnosti vstříc, říkám vám, je to národ na kole. Tam, kde u nás bývá mezi domy ulice, je v Holandsku mezi domy jednoduše voda. Tomu se říká gracht. A když ta voda teče od města k městu, je to kanál. A na břehu té tiché vody není žádné zábradlí, nýbrž veliké stromy a tichá průčelí domů s jasnými okny. A to všechno se tiše zrcadlí v té vodě. Jsou grachty živé, po kterých plují lodi a lodičky, a grachty zarostlé zeleným povlakem řas, grachty chudé, jež páchnou bahnem a rybinou, a důstojné grachty, určené, aby v plném lesku odrážely průčelí patricijských domů, posvátné grachty, ve kterých se zrcadlí kostely, a zašlé osleplé kanály, ve kterých se neobráží ani oko boží. A u paty písečných dyn se táhne hebký písek pláží, prolévaný přílivem a odlivem, strand lázní a lázniček a koupališť, kam oko dohlédne. To je to pravé Holandsko. Zelený poldr mezi kanály a na něm stáda koní. Či zelený poldr mezi kanály a na něm sta a sta slepic. Nebo rousnaté kozy. A nikde ani človíčka. Lid tu mluví zejména anglicky, německy a francouzsky. Co se týče národní hudby, se stává hlavně z harmoniky. Je to velmi zdravý hudební nástroj, neboť náramně podporuje vzrůst ramen do šířky. Když poutník prochází tímto Holandskem, uvědomuje si, co národního charakteru a řádu se zrcadlí v drobnosti jeho měřítek. A vzpomene si na jeden nadaný národ, který na to zrovna nemá. Ale přesto by chtěl světu imponovat svými kšefty a úřady. Tuhle něčím velikánským, co trčí z chudoby. Tamhle něčím reprezentativním, co čouhá z nehotovosti a neladu, který si naříká na malé poměry a chtěl by se vytáhnout nad svá vlastní měřítka, který má pomícháno hokinářství a velkopodnikání, tak trochu ve všem. Jakoby nám chyběl ten pravý a spolehlivý metr. Závěrečný pocestného dojem pak bývá, že bez konce různé a krásné jsou končiny světa. Ale k tomu dojmu dochází obyčejně, když už je na to pozdě. A když zase nasedá do vlaku na hlavním nádraží hlavního města, pomalu už zapomíná je, co viděl. Les bagarres.